Dobrý den, zdraví vás Avatárek Lexon u dalšího dílu z Ultimate Quest Packu Refresh. Tak, já jsem si tady ještě za kamerou trošičku pohrál s tím nastavením reaktoru, nebo ne s nastavením, ale s vypnutím od emíčka, protože jsem zjistil po jedné noci, že to emíčko užere víc jak 10 RFek a tenhle ten fotovoltaik cell, ten solární panel to nestíhá, takže už mi to tady vyžralo veškerý yellowrium, co tam bylo vložený, takže už dochází ten vnitřní buffer, pomalinku ubývá. Teď jsem to teda odpojil, teď by mě teda zajímalo. Jo, přibývá energie, jo, dobrý, ona se doplňuje, protože jsou teďko vysunutý ty fuelrodky, jo, 93 a až se to doplní ten vnitřní buffer, tak to stopne. Já jsem tady tu kapacitor banku teď odpojil toho reaktoru, abych viděl, kolik toho emíčko žere, takže to, co tady mám, žere 15 RFek zatík, je to asi daný počtem těch disků, protože jinak, nebo jestli každý ten kabel něco žere, teď nevím, jak to počítá. Nicméně teď jsem si uvědomil, nebo zjišťuju, že tady je i hodnota efficiency, to je na tom fotovoltaickém panelu. A zdá se předtím, než jsem začal nahrávat, tak bylo slunce někde tady a bylo tam něco kolem 93% a koukám, že v poledne zhruba je 100%, takže ono to má vliv i na pozici slunce, to znamená, když se slunce dostane nebo blíží k obzoru, tak ten solární panel nemá takový výkon, jaký by měl mít, nebo respektive produkuje méně RFek, tady to není napsaný, kolik produkuje, myslím, že produkuje 10. Takže to, co asi slibuje, produkuje jenom, když je poledne. Čím je to slunce dál, tak ta efektivita, jo, už to kleslo na 93%, takže to klesá pomalinku, až se začne stmívat, tak asi tam skočí pak nula a přes noc tam bude nula a zase ráno, až slunce bude na obzoru a bude vycházet, tak to bude pomalinku růst ke 100%, takže 100% je v pravé poledne. Zajímavý poznatek pro mě. Ty solární panely si možná potom později udělám si ty vyšší s Ender.io, udělám si jich víc, bude to taková nouzovka pro ten EMI systém, nevím, jestli to bude stačit, protože jsem koukal, že ten fotovoltaik cel, ten lepší, má maximální výstup 40 RFek, nicméně když to napojím na nějakou energy banku, tak ono by to vždycky přes den mohlo trošku nabít a v noci zase by to z toho mohlo žrát to emíčko, takže uvidím, možná si tady udělám nějaký solární panely, takový jakoby nekonečný zdroj energie pro emíčko, aby se mi nestalo to, že mi třeba reaktor vyžere yellowrium a vlastně by se stoplo, došel by tady ten buffer, tady ty kapacitor banky a nedostal bych se k itemům, takže z tohohle si udělám nějaký nouzový zdroj. Já tam zrovna přidám i trošku toho yellowria, zatím třeba zase půl stáčku, jo, už si to hned něco vzalo, doplnilo se to, tady mám teda nějaký cyanid ingoty, který ještě asi nebudu reprocesorovat na plutonium, nechám si je takhle v tom stavu, v jakým jsou. A v dnešním díle bych chtěl zkusit udělat pár věcí. Jednak jsem si uvědomil, že pořád mám málo enderperel a že vlastně mi ty enderperly rostou tady na zemi. Jde to urychlit, sice se sem dostanu jednou za den, tak ono je to celkem jedno, ale třeba pak během hraní by se mi mohlo hodit, aby tady ty Enderlil Seeds rostly trošku rychleji. Takže já bych chtěl zkusit udělat jednak Endstone, do Endu ještě nepůjdeme, protože End, pokud vím, nemáme odemčený, tak já si tamhle vezmu z emíčka zase Sand, jo, mám tady přímo Sandstone, ani nevím, kde jsem ho sebral. No to je jedno. Jeden mi stačí na zkoušku a mělo by to fungovat tak, že když dostavíme jednu perličku, tak bychom z ní měli dostat, teď nevím, jestli těch 250 milibakitů, doufám, že ano. A když si vezmeme tady ten casting basing, kástící bazének a dáme si ho sem a do toho bazénku si dáme sandstone, a sandstone polijeme enderperlou rozstavenou, která se teďko taví, tak já chvíli počkám. Ta by se měla dostat právě endstone. Doufám, že mám správně nastavený matmos, už jsem to změnil, takže by to nemělo dělat nějaký skřeky matmosácký dračí, ale 46 emeraldů. Tohle se mi bude hodit, bude se mi to hodit na magical woods, který chci, ale já jich ale mám dost, takže mě stačí teďko 4.
To je další věc, co chci udělat. A jo, tady mám emíčko, furt chodím na tohle místo a pak se udělám nějaký bezdrátový přístup nebo nějaký zase ten Quantum Bridge. Ještě se vrátím, než se ta perlička dostaví, k vašim komentářům, které jsem si možná i tady připravil. Jednak chci poděkovat Jenovi a Seržovi, ne, Lvu McGregorovi prozatím za připomenutí toho, že já jsem to vůbec nevěděl, mě to fakt nedocvaklo. Myslím, že to tak je. Nebo mi to psal někdo jiný, já teď nevím. Každopádně první mi to napsal Jeno, takže díky, že jak já jsem si tady minule vlastně dělal tu, nebo v jednom z minulých dílů dělal tu nerozbitnou sekerku, tak já jsem si tady nechával rozstavit obsidian a odleval jsem si z něj destičky, nicméně jsem si vůbec neuvědomil, že ono by to mělo fungovat bez problému v tom stolečku, kde se dělá s cobblestonem. Já jsem to fakt nikdy takhle nedělal, já jsem to vždycky dělal automaticky, že jsem si ten obsidian strašně pomalu a za lávu roztavoval a pak to strašně pomalu zdlouhavě odléval a fakt mě vůbec nenapadlo, že ono by to mělo jít udělat takhle. No jasně. Takže já jsem si tady mohl jenom prostě za klasický obsidian naklikat ty destičky, 8 obsidianů by mělo být na jednu destičku. Jo, 8, takže jsem to vůbec nemusel roztékat, roztavovat a čekat na to, než se to dostaví. Takže tady mám molten obsidian úplně na prd, ale já se ho pak odliju do bloku, zase tady do toho casting basingu, nevím, když tam odlijete, dostanete zpátky cobblestone obsidian. Tak, teď se mě tam něco ptají, mládenci. Nějakou hlínu to mám. Hale, 22 steků. Tak, máme teda už doufám tu perličku. Někde. Resonant Ender 250 milibucketů. To je přesně to, co potřebuju. Já si to odliju tady na ten sousend. Ale sousend, zase plácám, tyjo. Na ten pískovec prostě a získáme endstone. Tak já si zrovna tady jedno semínko vykopnu, třeba tady to. Jej, pojď sem. Tak a dáme si ho na ten endstone. Tady by mělo růst rychleji než na hlíně. A pak je tu ještě další blok, ale já se ještě na chvilinku vrátím opět těm komentářům. Takže to je k tomu obsidianu, fakt mě to netrklo, takže díky za tipy, chlapci. A pak ještě chci poděkovat. Seržovi, že mi doplnil informace ohledně toho rozbitého nástroje, že pokud poškodíte nějaký nástroj, co má na sobě MOS, ze Stinkers Construct, co má na sobě tu mechovou kouli, která umí ten nástroj opravovat, tak pokud ten nástroj rozbijete úplně, že je broken, tak vy ho musíte nejdřív doplna přes kovadlinu nebo přes kovadlinu, přes tenhle stoleček opravit za ten materiál, který je požadován. Tady by to bylo teoreticky repair materiál, tam máme napsaný Magical Wooden, ale to mě nezajímá, protože tady ta sekerka nerozbitná, ale když by nebyla nerozbitná, byl by to nějaký nástroj, co se může úplně rozbit a vy byste ho rozbili, tak ho údajně máte nejdřív opravit úplně doplna a pak teprve, když ho začnete používat, tak pak teprve se sepne ta funkce toho mechu, té mechové koule, mosibolu, která začne ten nástroj pomalinku i doopravovávat. Takže dejte si bacha na to, aby se ten nástroj zbytečně fakt nerozmátili úplně, pak je to zbytečně drahý a složitější. Takže díky Seržo za tady ten tip. Já to stejně zase do příští nějaký série zapomenu, takže zase mi to tam můžeš napsat a já ti zase poděkuju. A pak ještě Lvu McGregorovi poděkuju za doplňující informace k těm augmentům do těch dynám, tady jak jsem si tady kdysi dělával právě tady ten excitation failed limiter, že on vlastně sráží spotřebu toho dynama na nulu, když nemá odběr nebo když nemá kam posílat energii, tak to dynamo normálně pořád žere něco, já nevěděl ani co a je to 10%, takže z maximálního poweru 80 RF, tak mě to žralo 8 RF. Fakt mi poradil právě
lev, že když já můžu vyhodit tady ten redstoneový, který teď tam nepotřebuju, to je vlastně, to tam je daný kvůli tomu, že si na to dynamo můžu dát nějakou páčku a vypínat ho, to dynamo, když budu potřebovat, nicméně ho můžu klidně vyhodit, mám tady tři další sloty a já si tam můžu dát augmenty, které zvyšují efektivitu, že za méně paliva vygenerují více proudů, anebo naopak zase zvyšují jakoby výkon, že vygenerují více proudů, ale je tam zase, myslím, zvednutá spotřeba toho paliva, takže to sežere hodně paliva, ale bude tam více proudu. Takže to tam můžu nakombinovat a mohl bych mít ta dynama lepší, nicméně teď už mám bikreaktor, takže to asi nebudu řešit, ale díky za tip, takže takhle. A je pro mě docela zajímavá informace, že tohle to vlastně bez tohohle augmentu to dynamo žere 10%. Já jsem myslel, že to je prostě 8, ale není to 8, je to těch 10%. To znamená, když já si sem dám nějaký upgrady, který právě zvyšují ten výkon, to by měly být některý z těch secondary chance, ne, energy use, jo, tak tady to zvyšuje rychlost, jde to dát, do čeho to tady není vidět, ale to asi možná není ono. Food output taky ne, destroy taky ne. Ha, tohleto. Jo, base fuel energy. Takže tady máme do dynama, je tam přímo napsané, že to jde použít do dynama. Fuel efficiency. Takže vlastně my si tady můžeme zvednout, že se bude base fuel energy 10 plus 10%, asi prostě více energie ze základu 35, 85. Takže tady tím si můžeme zvednout produktivitu nebo efektivitu, že nám to bude generovat více RF, ale kdybych tam neměl tady ten augment, tak by to pak žralo i 10% z toho plus 85%, takže pak už by ty ztráty byly docela větší. A tady je vlastně, jo, jde to nakombinovat ještě tady s tím, to dá taky do dynama a to zase dělá to, že to produkuje více energie, ale taky to více žere, fuel consume, a minus 15% base fuel energy. A tak tady se v tom ztrácím už. 4x energy produce, je to jako, že produkuje 4x víc energie, ale zároveň to o čtvrtinu, o 25% base fuel energy, nevím, co je base fuel energy. No, každopádně má to nějaký postih, ale šlo by to nakombinovat tady s tím, že si zvedneme base fuel energy, takže bychom měli vlastně produkci. To base fuel energy je teda něco jiného, jestli jsem říkal, nebudu se do toho zamotávat, prostě to tady jde dát do těch dynam, ale já to teď řešit nebudu. Ha. Tak a co já chci ještě ukraftit, je právě, už jsem to tady kraftil taky, nebo tady ne, ale v jiný sérii, je to z modu extra utilities, já si myslím, že ne, ale je to nějaký to core. Je to takový ten blok, který se používá na kvoriny, tohleto Endercore. Takže co na to máme? Nemáme na to téměř nic. Potřebuju tohle, mám tohle, perličku tam dám taky. Protože tady na tom bloku, jo, ještě nemám to oko. Tady na tom bloku by ty perly měly růst ještě rychleji, nebo nevím, jestli rychleji, měla by tam být nějaká šance, že prostě vyrostou rychleji o něco. Nicméně na Infinity Expertu, Infinity Evolve modpacku se mi to nějak neosvědčilo, tam mi to přišlo, že to nemá vliv, tak to vyzkoušíme, jak se to bude chovat tady. Prostě tady ten blok se položí, do něj se zapíchne semínko a uvidíme. Jo, tady vidíme, že už to povyrostlo 14%, tady je pořád nula, bylo to zasazený dřív, takže na tom endstoneu to roste určitě rychleji a uvidíme, co se bude dít tady dle. Tak, necháme to tady klíčit, já tady možná takhle vykopnu ten stromeček jeden. Ono by to teda nemělo nějak vadit, si myslím, když to nebude mít výhled na nebe, ale raději, ať to tam ten výhled má. Tak, tady si můžu hodit zase zpátky. A nebo to tam můžu nechat a tady si pak můžu z toho vylít ten obsidián. Takhle a měl by tady z toho vyskočit, až to vytuhne. Obsidiánová kostka zpětně, jo, je tam. Takže takhle já plítvám lávou, protože si tu nechávám tavit obsidián a pak si ho nechávám tahit, roztavovat nebo slévat zase zpátky do bloku. Ha, to jsem celý já. Tak, a co bych chtěl v tomhle díle udělat, snad to stihnu.
udělat nějakou farmičku na, nebo automatickou farmičku, jako automatickou jednotku na čárkou. Sice mám tuhle sekerku, což je fajn, ale nechce se mi to doplňovat, sekerka se bude hodit taky, možná škoda, že nejde odstranit, nebo nevím, jestli jde odstranit ten autosmel, že by se mi hodila teď spíš obič. Ale každopádně chci udělat farmičku podobnou, jako mám, nebo snad i stejnou, jako mám na expert modu v Infinity Evolve, protože ta funguje bezproblémově, funguje tam pořád, takže se do toho vrhneme, to pustíme se do toho, já si tady nabiju travel stavku, neboli stav of traveling, trošku dáme dobít i jetpacka, taky bych si mohl udělat nějaký lepší brněníčko, no, ale mě tady to pořád ještě stačí. Tak, co já budu potřebovat? Budu potřebovat určitě nějaký věci, co už mám ukraftěný z drover systému. Protože to udělám přes něj, to znamená compacting drover, ne, drover controller. Drover controller máme. Pak drover, tady ten si vezmu Oakwoodový zatím, pak si ho naupgradeuju, ale to teď není důležitý. Tak to máme tohle, to máme tohle, budu potřebovat určitě nějaký item dakty, vezmu si všechny, budu potřebovat nějaký filtry, které ještě nemám. Ale alespoň si myslím, nemám. Takže filters, Ender IO, basic si myslím, že by měl stačit, no uvidíme. Jeden, já jich budu potřebovat asi víc. Takže tadyhle si naklikáme třeba 4 hopry. No, nevím teď jestli víc, já si udělám zatím 2, když tak si pak dojdu pro další. Pak si budu chtět udělat určitě Steves Workshop, Steves, jo. Tady někde to bude, prostě tu moji super pícku, která mi bude právě dřevo přetavovat na charcoal, takže tuhle destičku jednu, tohle to, takže pícka, pak budu potřebovat klasický, asi všechny čtyři, kde mám cobblestone tady, je mě se tady nějak zpřeházelo, tak cobblestone teď tě mám kde, tady zase pro změnu, 4 furnejsky máme. Tam bude chtít možná i nějaký ty upgradey, já se podívám, jak to tam je. Tady nic neuvidím, takže si to zase vykopnu, podíváme se na Stevie's Workshop, ne, tady je vidíme vlastně. Takže extra storage ne, charger později, production speed později, input queue, nevím, jak to čte, prostě fronta výstupní, nepotřebuju. Fuel efficiency, to by se mi hodilo, možná, ale nevím, kolik, po kolika se to stackuje, po 4. A tak konec konců, proč ne, 1, 2, 3, 4. Tak 1, 2, 3, 4, 8 pícek. A 1, a co mi to došlo? Piston mi došel. 2, 3, 4. Tak, máme lava generator, nepotřebuju solar generator. Umožňuje stolečku, aby byl napájen ze solární energie. Nestakuje se to a jenom to upgrade. Teď nevím, jestli tam pak bude vkládat i to uhlí, ale já si myslím, on to je docela levný, tyjo, ku podivu. Ale já si to ukraftím minimálně do té furnejsky. Co už mám tam dole, to si dojdu rovnou vyzkoušet, sice je teda teďko zrovna noc. Upgradenout sem. A uhlí tam vložit jde, takže uvidím časem, jak se to bude chovat. Tady si ještě vytáhnu, jo, takhle main. Ty graphite bary, které momentálně nepotřebuju, ale oni se zase budou hodit jednou. Takže takhle, takhle. Autotransfer, to asi bude to, co potřebuju. Transfer kapacity, ne filtr, možná i ten filtr, co o něm píšou, že se nestakuje, že se upgrade ne, vstupní
nebo nějaký vstupy pro tabletku, nebo pro ten stoleček, pro table, ne pro tabletku. Takže potřebuju zlatý weight pressy, máme, potřebuju ještě tuhle destičku, autotransfer, zapne autotransfer, and, jo, do a z ze stolečku. Vzhledem k tomu, že já tam budu mít item conduit, tak to by nemělo být potřeba, takže, no tak to už je teď jedno. Jo, dobrý, takže tady ten filtr akorát, asi pravděpodobně. A ty vstupy, výstupy, teď si nejsem jistý, autocrafter ne, extra storage, protože ještě tam bylo něco, čím se dali definovat ty vstupy, výstupy, tak možná, že to je ten filtr, automatickou kapacitu, autotransfer. No, možná, že teda to bude pak i tohle, aby se to odemknulo. Uvidíme, já to zkusím tady položit. Takže upgrade, já tam hodím i ty PC, třeba dvě zatím. Transfer, jo, tak to má tadyhle, a když vytáhnu ten upgrade, tak ten transfer je tam defaultně OK, takže tam není potřeba nic dokrafťovat. Fajn. Tak to je tohleto, item conduit, který máme, dále budu potřebovat trošku hlíny, třeba stáček. Teďko přemýšlím, jestli, jak se jmenuje ta hůlka z botanie, nějaký tera, tohle, Rod of the Lands, Rune of Earth, tak na to se asi teďko vyprnu, i když ta hůlka by se mi hodila. Rod of the Lands, já si dám tady Rod of, takže Rod of the Lands, Rod of the Highlands, to mě zajímá, takže tam potřeba, jo, tam je potřeba Pixie Dust, tak to nemám, na to je potřeba portál k elfům, takže to zatím nechám být, takže se podíváme na Angel Block. Angel Block je jednoduchý, ten se nestratí, takže si ho sebou budu tahat. Tak, to by bylo tohleto, pak nějaký saplingy, ideálně saplingy spruce saplingů, to by mohly být oni. Dále to bude chtít tedy harvester a planter. Harvester, nemám to náhodou ukraftěno, nemám ani jedno. Mám teda harvester dole, ale ten tam potřebuju, takže si ukraftíme další. Takže harvester. Factory Machine Block, máme z toho něco, ale máme Factory Machine Block. Jediný, co nemáme, nůžky. Takže harvester, planter. A co mi chybí, květináč, jak se kraftíš, cihel, hele, já mám cihly, to jsem ale boreček. Takže planter, harvester, nějaký upgradey, aby mi to stíhalo. Upgrade. A kde pak je máme, ty, co potřebuju tady. Takže defaultně to má teda radius 3, mě by mělo stačit, teď nevím, kolik tam mám, ale myslím si, že plus nějaký další 3, že by to bylo 9x9. Asi jo, to by mohlo zatím stačit, takže uděláme železný. A ještě jeden železný do obou zařízení. Co mi to tam chybí? Rough plastic, OK. Tak, to je tohleto a to si myslím, že by to mohlo stačit. Nevím teda, jestli mi budou stačit ty item conduity. Ty se kraftí takhle, ale tak já jich mám dost, takže si vezmu další. No a uvidíme, jestli mám všechno, pokud ne, tak se nedá nic dělat. Tak já si to udělám někde opět zase ve vzduchu, ať mi to tady nepřekáží. A nebo že bych to tentokrát udělal někde na zemi. Jak jsme na tom s Chunky? S Chunky jsme na tom, že dobře. To botany pak asi přesunu, nebo minimálně tady udělám větší místo pro ní. Takže já tu farmu na čárko můžu udělat někde ve vzduchu, ale já udělám asi na zemi, protože oni z toho budou padat saplingy, tak ať to nelítá někde po těch stromech, ať je to někde na zemi. Tak já to udělám asi tady v tom rohu. Proč ne? Tady jo, takže tak budeme mít výjimečně farmičku tady v rohu. Ale špalek, chodící špalek s nohama. Hihi, nadskoč si.
Tak, tady je takový pěkný stromeček, doufám, že mi ho to neočeše, anebo já ho možná očešu sám. Tak, listí neopadlo, jo, očešeme ho, ať mi tady nepřekáží. Co je, neopadáš? Opadej. A hoď mi sapling ideálně. A já mám plno, aha. Aha, aha. Ne, to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl, vyházíme si věci, které nechci, jo, spadl mi silver bell sapling, OK, třeba se to někdy hodí. Je takový zmrzačený gumovník. Tak, to stačí zatím. Tohle snad doopadá, tady je někde ještě špalek dřeva, není? Je to nějaký zmatený, nechce se tomu opadávat. Tak tady to taky vyčistíme. To si myslím, že by mohlo pro začátek stačit, já to udělám tady v tom čanku, udělám to hezky v prostředku toho čanku, ty za chvilku schoříš, ne, ty máš čepici, ty neschoříš, to je jedno. Tak, prostředek máme, vezmu si teda ještě jednou baťůžek, vyhážu si teda věci, které teďkou sebe mít nemusím. No ještě slime ball a to je jedno, takže planter. Tak prostředek tady toho čanku by měl být 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, takže prostředek není. A už tamhle hoří jeden pán. Tak prostě odhadneme si zhruba ten prostředek, je to úplně jedno, že tamhle bude roh, tak to udělám na hraně tady toho čanku. Ale nechceš mi tam bouchnout nebo tak něco. Tam ten říká, že nechce. Gunpowder se mi zatím hodí. Tak. Takže. Vezmeme si hlínu. A dejme tomu, že dám tady, tak to máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A nějak nám to laguje. Takže tady by mohla být ta moje farmička, nebo já ji udělám asi o jeden blok ještě sem. Takhle k tomu rohu, anebo ještě, dřevo, kde se tady vzalo dřevo? To je mi záhada. Tak. Pořád málo místa. Takže vlastně tu hlínu ani teď nebudu potřebovat, protože to budu stavět na zemi. Takže 9 bloků, já si to tady tak nějak označím, takže tady budou 2, tady 2, to akorát tak nějak vyjde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak jenom takhle, abych věděl, že to je to místo, které chci. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři, počkat, tři a pátý potřebu. A, jedna, dvě, tři, čtyři, pět, jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Takže tohle raz, dva, tři, čtyři, tři, čtyři. To by mělo být to správné místo pro planter. Prd ho tam. Možná se podíváme ještě, jak se dělá z Main Factory Reloady to kladivo, Hammer. To by mělo být na Industrial Craftový, ne? Tohleto. No, tak to bych si mohl udělat. To je poměrně jednoduchý. Odsud nedošáhnu. Takže uděláme si to kladivo. Tohle kladivo nám ukáže právě dosah toho plentru, harvestru a tak dále, abych měl opravdu jistotu, že to bude dělat to, co by to dělat mělo. Mám gumový pahýl. Tak
si ho tady odmaskáme. Tak, když jsem kladil do ruky, tak vidím, kde ten plenter bude plentit, takže musí být ještě o jeden blok níž a má dosah, jak jsem říkal, 3x3. Takže vykopneme, uděláme ještě jednu děuru. Jasně, zase málo místa. A baťůžek mám tady. Ne. Tak. Tak, tak. Tak. Plenter dolů. Tak, tedy se vezmu to kladivo. Tak to má takovýhle dosah. Když tam dám ten upgrade, který by měl mít dosah radius 3, to znamená plus 3 na každou stranu, tak je to právě těch 9. Takže tady to máme přesně. A tady si ještě můžeme, nebo nemůžeme, ale téměř jakože musíme, pokud to chceme využít, dát další hlínu. Takže tady to bude tak nějak, já tady udělám ještě asi ty hlíny trochu víc. Ať je to takový bez zubů, bez chodů, pak to tady nějak dořeším, to znamená, že nikdy. Tak já si sem dám ty torčky, které mi tady napadaly. Já tady nemám nikde to. Jo, takhle, ono se mi to zase přeresetlo, to je divný. Takže tady na rohy dáme torčky. A tady na roh. Tady bych mohl dát, a ne, nechám tady takhle, jak to je. Takže takhle a ještě jedna sem. Tak, tady se jí bude líbit a tady se bude líbit i mně, když tu bude. Ne, už zasahujou, to jsem dal blbě. Protože by ta torčka, kdyby byla v tomhle poli, tak by bránila zasazení saplingu. Takže takhle to být může, nicméně sem ještě přijde ten plenter. Takže tady dáme třeba takhle a takhle. Takhle. Jo. Tak. Tady bude tedy harvester. Na něj, když se podíváme, tak ho máme položený blbě. Ještě musí být samozřejmě tady. Tak opět má zase, tady to trošku blbne, to dělá si Optifine. Opět má zase dosah 3x3 defaultně. Je tady i jeden upgrade, který umí snížit ten dosah, kdybyste chtěli sklízet jenom jeden blok, upgrade, tak je to radius zvýšen o jeden, radius zvýšen o minus jeden, to je on, cobblestone, nový upgrade, takže když ho dáte do toho přístroje, tak on nebude mít defaultní dosah 3x3, ale jenom jeden blok přímo před tím přístrojem. Tak já si, jo, tímhle kladivem ho můžete otáčet, když chcete, a já si do něj dám právě taky ten upgrade. A tady se to počítá ne od středu kolem něj, ale od toho range, takže před něj. Takže teď máme obě dvě plochy pokrytý, to znamená, že harvester umí sklízet to, co plenter vysadí. Tak, budeme potřebovat teda energii, budeme potřebovat teda palivo. Já bych tady na tu energii mohl využít ten motor, který jsem si tam kdysi ukraftil. Právě budu potřebovat něco, proč se mi neukazuje ten, jo už, on nebyl načtený. Aha. Doufám, že se tady nic nepotento. Já tady mám nastavený ty klávesnice, ale jak to, když jsem to už nastavoval a žádný update nebyl. Zajímavý. Takže tohle si vyhodíme, jak se to jmenuje, Survivalist. Tady to chci. Pro začátek, uvidím, jestli mi to utáhne. Já doufám, že ano. Jo, video vypadá, že se stále nahrává. Že tady ten díl bude opět o něco delší. Je jak to, že mi vypadaly všechny listí. Ho. Já jsem tady kopnul do listí. A tady. Jaký divný, ne? Se mi tu oholily stromy. Některé. Gumové. Zajímavý. Je to nějaký zajímavý modpack tady to. Tak. Motor, ten se bude hodit určitě. Takže motor dáme možná někam. Jak já to tady budu pozapojovat? V
tom vzduchu to bylo takový přehlednější. Tady to bude chtít i sledge boiler opět, který bude třeba nahoře. Takže motor bychom mohli zapojit pod zem. Uděláme si tady chodbičku. K tomu plentrovi, takhle by to mělo stačit. Od plentru si natáhneme item conduit. Tak. Napoj se ne, nebo co? Tak tohle by mohlo stačit, já si možná udělám ještě jednu chodbičku takhle u toho. Tam budu potřebovat jenom jednou, jediný co já tady budu potřebovat dát je filtr do insertu, jenom aby to vkládalo a aby to vkládalo jenom tady ty saplingy. Tak to je celý co já tady budu chtít nastavit, tady teď už to můžu zaházet, teoreticky bych sem už k tomu neměl nikdy potřebovat vlézt, ale je možný, že prakticky tam polezu ještě několikrát, až zjistím, že to mám blbě zapojený. Tak to je jedna věc. Tady dáme opět, aby to extrahovalo always, ne, bez ohledu na signál, takže to bude extrahovat věci. Jo, ještě tam budu potřebovat samozřejmě, protože já to teda odkopnu odsud, protože se tady ještě nastaví priorita, vyšší priorita, takže dejme tomu třeba 10, to znamená, aby se nejprve splnila ta podmínka, co je nastavená tady v tom item conductu, to znamená nejprve saplingy tam a pak teprve se poslechne další priorita, která pošle všechno ostatní někam jinam. To ještě dořešíme. Tak, teďko si sem dám ty oak drovery, já si je dám možná, jde to dát nějak jakože to. Já ho dám asi do země, já si tady prostě takhle vykopu místečko a budu tady mít místečko. Takže takhle. Tak a tady nastavíme, aby to vkládalo insert s prioritou 0, takže se nejdříve splní priorita, co je tamhle, pak teprve všechny ostatní itemy půjdou sem. A drover controller to umí rozházet do barelů a on to z nich pak umí i vyjímat, tuším, nevím, jestli by tam mohl být bez jenom ten oak drovers, ale asi možná, že i jo. Hele, víš, že nevím. A víš, že si to zkusím, já si vezmu nějakou čestku. Tak. Čestku, dřevěnou čestku. Tak a schválně, když tady dáme item conduit a truhličku. Takhle tady dáme, aby to extrahovalo always, tady aby to vkládalo, dáme tam třeba charcoal. OK, tak to umí. A co obráceně? Extrahuj always a tady vkládej. Tak to umí taky, takže ono by to šlo možná bez tohohle drover kontroléru. Zkusíme to. Pak přes filtry by se teda vytahovaly věci. No, zase, co tam běží, oni to jsou nohy od prasátka. Jde ten drover položit to, aby měl okýnka nahoru? Asi ne, co? Asi ne. Tak prostě to bude takhle. Tak. Tady by si to mělo pamatovat, jasně, insert. Tak, další věc, co já teda budu chtít,
je dát sem tu furnejsku. Dejme tomu, že tu furnejsku, a tady by mi to házelo itemy, to já nechci. A nebo chci, já myslím, že nechci. Tak tady bude furnejska, která ještě nefurnejskuje, protože tam nejsou furnejskovatý věci. Tak teďko už bude umět. Tak a dáme tomu, já tomu musím dát stejně, ale mezi to ještě pipe, aby ono to vědělo. Co to tam má posílat? Takže, kde jsi? Tady jsi, tak pojď sem. Konec konců, ona by mohla být úplně v pohodě tadyhle. Tak, tady možná bude ten motor někde. Takže furnejska. Tak, šup tam. A nenastavíme tomu nic, musíme tomu nejdříve nastavit přímo v té peci. Takže tady jsou nějaké nůžky vidět na té straně, takže transfer. A dáme si, jo, tam nemáme ještě vložený ty pece zase. Takhle. Transfer. Nůžky. Takže input. A tady by mohl být output, nebo input. Jo, output, výstup. Ne, já možná budu potřebovat to. Tady ještě něco mi chybí, tady ještě něco asi má být. Zkusíme jeden ten upgrade, třeba filtr. Jo, select mod, to je ončo. Takže ten filtr se nám přece jenom hodí. Že my si tady můžeme vybrat už i blacklist a tak dále, to je paráda. Takže já si tady nastavím in-out, extrahuji always, insertuji taky, takže to bychom měli. Tady odsud teda bude muset být taky in-out, tam bude takový mezizásobník, always active. Tak a tady tomu řekneme, nebo neřekneme tomu nic, ono možná tam nebude muset být ten filtr, protože se ten filtr vyřeší tadyhle. Takže uhlí, fuel slot, tam dáme select mod a řekneme, že odsud tam má jít input, output, input. Takže vstup, charcoalu, tak máme. Blacklist, to nechci asi co, delete, save, whitelist, takže takhle. Takže tady tím slotem s těma nůžkama, nebo touhle stranou s nůžkama, to je ta strana, kterou koukám, tak do tohohle slotu na palivo vkládej enable charcoal, whitelist, to je dobře. Output zřejmě nic, takže tohle to by mělo být vyřešeno. Teďko si vybereme ty pece, takže opět tady ten slot vkládej, no já nemám spruce, já nemám to dřevo, který chci, to je tady z těch stromů. Já si tady schválně vypěstuju, jestli to je opravdu ončo. Protože když se dají 4 saplingy, tak by se mělo povíst, že z toho vyroste jeden veliký strom. Možná. Teď doufám, že tomu nevadí, že je noc. Kudy ty na mě střílíš? Tam je tou mezerou, jo. Ale dity. Tak. Jo, vyrostlo to. Takže to je přesně ono, to, co já potřebuju. Teď z toho potřebuju, ne sapling, ne ten mám, potřebuju z toho alespoň jednu kostku dřeva. A nebo třeba 4, takže z toho budou padat tady ty spruce woody. Zbytek bych si mohl vytěžit tou svojí super sekerkou, jestli to teda půjde, když už je ten strom načatý. Jo, půjde, co by to nešlo. Tak, pecka, uhlíčko si zrovna odnosím, jak jsme na tom s manou. Ještě tam je místo, takže uhlí dáme sem. A pracujte, kytičky.
Tak, to by bylo, ten díl bude trošku delší, ho zkusím možná sestříhat, takže aby to nebylo zas tak úplně nudný.